Experimentální archeologické centrum, které se nachází v údolí Křivolického potoka, otevřelo své brány veřejnosti a my byli přitom. Mohli jsme se tak seznámit nejen s dobou kamennou a bronzovou. Tato osada se nachází v lese v blízkosti České Třebové směrem k vesničce Kozlov. Zájemci mají několik možností, kudy se k experimentálnímu centru dostat. My jsme zaparkovali u restaurace na horách a napojili jsme se na zelenou turistickou značku. U rozcestníku za horami jsme se vydali dále po značce modré. Po necelých 2 kilometrech se před námi objevila osada Křivolík, ve které jsme se ocitli hned v několika různých časech. Tady těch dob se objevuje víc na jednom místě a to právě proto, že bychom tu rádi ukazovali vývoj technologií, proto procházíme tím pravěkem tak jako od jeho počátku, však nejvíc nás zajímají technologie od nějakého 8. století před Kristem až řekněme do 8. století našeho letopočtu. Návštěvníci, kteří nalezli v chladném odpolední cestu až k osadě, se mohli pokochat mnoha ukázkami řemesel, která se v jednotlivých dobách provozovala. Máme tu odlévání bronzu, zpracovávání textilu, nějakou prezentaci k zemědělství s ovečkama, dál máme tu svatyni a takové malé muzeum zatím vytvořené z předmětů, který slouží k denní potřebě života člověka v těchto období. V plátěném přístřešku se zájemci seznámili s tím, jak se v minulosti vyráběly látky. U mě konkrétně se mohli účastníci seznámit s textilními technikami těch minulých období, mohli vyzkoušet tkaní na skaretkách, to jsou takové dřevěné destičky, na hřebenovém stávku i na vertikálním stavu, jako takovém tom větším. A viděli, jak se zpracovává vlna vlastně už od toho spřádání, jak se tvoří nit. Velkou zajímavostí se staly pece pro tavení železa či odlévání bronzu, které byly v obležení návštěvníků, kterým členové Křivolíku popisovali, na jakém principu zařízení fungovala a fungují. Já předvádím vlastně typ měchu, který se u nás určitě používá už ve středověku. Další zajímavou zastávkou se stala svatyně, která se nachází v blízkosti hlavního tábora. K vidění byly obrázky a hliněné sošky. Nechyběla ani keramická dílna a přiblížení, jak se razily mince. Návštěvníci byli osadou Křivolík nadšení. Jo, je to pěkný. Určitě snažili se nějakou chvilku. Myslím si, že jsou šikovní. My jsme jenom na procházku kolem, tak jsme se stavili kouknout. Viděl jsem, jak se vyrábějí mince a pak, jak se dělá niť, vlna. Myslím, že se dost snažej. Já jsem se dívala na ty obarvené odstíny, ty vlny. No, určitě to je zajímavý. Toto experimentální archeologické centrum však není ještě zcela hotové. V budoucnu se bude rozrůstat o další odvětví, na kterých budou členové zjišťovat a zkoumat, zda se opravdu technologické postupy odvíjely tak, jak oni si myslí. Co tu zatím nemůžeme vidět, jsou stavby, které tady vzniknou, protože tohleto centra, za prvé to bude experimentální centrum, za druhé to bude archeoskanzen, tudíž místo, kde se lidé budou moct podívat, jak to vypadalo v pravěku. Hlavním cílem osady Křivolík je zjistit, jak se v pravěku době železné či bronzové opravdu žilo. Přes týden v osadě naleznete jen několik popisových značek. Členové spolku se zde zdržují pouze o víkendech. Hana Hlavová, OIK TV.